Vážně? Hádejte se dál. Ty ho máš radši. Ne ty. Kecáš, ty. Nekecám. Ty. Ne, ty kecáš. Ne, ty kecáš. Ty ho máš radši. Ne, ty. A dost! Uvědomte si, že jdeme na podnikový piknik. Dort Želimír. Homre, kroť se. Víš, Marč, já bych si to radši odmlaskal tady, než se straptit na podnikovém pikniku. Slyšel jsem, že šéf miluje tvoje dorty. Vždyť řekl, že mu chutnají. Jednou. No jo. Hele, Homre, he. Barte, vrať ten Želimír. Homre, rychlo. Už jsme tady. Šéfíková hacienda. Takže, mládeži, si buď lásku, anebo respekt. Já radši lásku. Já bych chtěl respekt. Tak jdeme. Pěkně vás tady vítáme, dík, že jste přišli. My děkujeme za milé pozvání. Já ne. Mohl jsem být ještě na hřišti. Mami, já chci domů. Ticho. Jen je nechte, děti byly jenom upřímné. Tak běžte dál a bavte se. Někam tu ženskou zašíte i s jejíma mladýma spratkama, nebo všem pokazí zábavu. Nebojte se, za chvíli oba dva vypadnou. Výborně. Zdravíčko, pane Bamsi. Jak se máte, pane? Simpson. Homer Simpson. Tady je jeho karta, pane. Děkuji. Tohle bude určitě vaše ženka Marč. A tady Líza, jak se nám vyrostla. A co Bertík? Bart. Doma mu říkáme Bertík. No šéfe, slyšel jsem, že máte rád želé dortíky. Panenko Maria, mě od minulý rok dost nevesl, že jsem to svinstvo pochválil a teď mi to všichni nosí. Hoďte to svinstvo k ostatním. No tak pojďte dál. Tak poslouchejte, mají nás tu za normální rodinu, takže se chovejte slušně. Hele, Barte, kde je dole poslední blbec? Až po tobě. Hej, počkejte, stůjte! Vy máte ale krásný účes. Děkuji. Ten váš je vysoký. Děkuji. Nepůjdeme se trochu pobavit? No, když já na tu zábavu moc nejsem. Podívejte. Není to váš syn a váš pes? No, myslím, že jste mě přemluvila. Pojďme se bavit. Pozor! Závod otců a synů v pytlích začíná za 5 minut na severním trávníku. Účast je povinná. Pamatuješ si pravidla z loňska? Jasně, mlčet a nechat vyhrát šefíka. Naše děti dostávají samé jedničky. Hrajou na kytaru, na piano a zpívají. Děti, pojďte se ukázat. Skákal pes přes oves, přes mlhavé pole, šel za ním myslivec, říkal mu ty vole, já jsem vůl, ty jsi vůl, my jsme oba vůli, že tu teď skáčeme po minulém poli, bum, bac! V naší rodině zase ctíme osobnost. Víte, všichni nemůžeme být geniální. Já si myslím, že největší zlo je, když blbý hraje chytrého. Aha. Můžete, pane Burns. Připravit?
Pozor. Start. Kašlu na pravidla. Dostanu ho. Barte! Zase první. Ale teď už se musíme rozloučit. Odcházejte rychle, protože za 10 minut vypouštím psy. Rodinko, máme to za sebou. Hurá domů! Protože za chvíli začíná Iša Scratchy!